Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u dalšího Magicraftu s Vendou. Čus. A pro info, tohle točíme už po druhý. Jo. Prostě Venda to tady zbral jinak. Ukazovala jsem tady krásný slepičky, které byly krásně žlutý, jakoby světlé a tmavý a už nám to tak trochu vyrostlo. Ale ne. Je super, že každá je jiná, tam byly brala se mi krásný fakt krásný malý kuřátka. Takový malý krásný kuřátka, no. A jinak už mi tak trochu spavnuli Rotten Egg. Tady k něčemu? Ne, jenom zkažený, jenom jsem to chtěla zkusit. Takhle. Tak ví to, radši jsem si tady vykopala jako díru, kdyby náhodou. Chápu. Takže to. A dneska mám v plánu jít na draka, který je vlastně pod námi. My jsme ho tak trochu zbudili, protože spal. Jo, a... Maki ho probudila. Jo, Maki ho probudila omylem, no. A samozřejmě mě hned zabili, jo, vidíte tady tu smrt. No a my jsme se tady pořídili vlastně v tom našem shopu ty šípy a... Proč chci říct furt meč a samozřejmě luk a jdem ho zkusit pokosit a chcem samozřejmě vybrakovat ty čestky. Jo. A ještě jsem si tady udělala malý políčko. Jo, a jestli chceš mango, dej si. A já mám plno. Takže sorry. Ní? Jo. Jinak to bych jaký mohl zmínit, už mám o 6 srdíček navíc, díky tomu, že jsem furt neustále něco žral lidi. Mm-hmm. Jak poznáš, že máš o srdíčko navíc? Je to žlutý srdíčko, když máš úplně plno. Jako myslíš oranžový? No. 2, 4, mám jich 6. No, tak to máme stejně, to je super. A mně to nikdy nepřijde, že by mi to jakože přibylo. Jinak, kde je ten drak? Nevím, ale tam je ropa. Já taky to viděl, protože mi přijde, že tamhle tím směrem. Ale proč jde ze zhora ropa? No... On se tady nějak rozbil. Mám taky blbej dojem, že on se nějak tam zabugoval. Takže on je... On je tady nahoře. No on je právě zabugovaný v nějakých těch... No, nestříjej tam, neplejtvej to. A, dík. Ups. Ale jsem naživu díky těm srdíčkům. Dobrý, jak Maki, jakož on je zabugovaný, tak jdeme vybírat věci. A jak se mám dostat dolů? Já nechci skákat. Já nechci hodit sebevraždu. Čus, dík. Nazad. Dobře, tak bacha, ale... Oh, diamantová helma! Ale bacha, jsou tady... Jo, knížky, vidím. Oh, mám taky diamantovou tu. Jo, hej, jo, lidi, jen proč jsme teda chtěli jít momentálně sem. O, diamantový meč, paráda. Potřebujeme právě ty listy na ten bestiář právě, který se dají prej sehnat jenom právě u těch čestek, u těch draků. Jo. A, tak těch manuskriptů už mám 5, Maki. Jo, já mám samý železo. To je parádička, to je super. Jo? Tak super. Já jsem rád. Jinak mám ještě potato, to asi nepotřebujem. Potato? Se. Mám potato. Máš potato, hele, to nepotřebujem, no. Ale jakože, to jsem měl v inventáři, potato. Jo, aha, nevadí. Jinak nevím, jestli teda chcem ten gold, asi předpokládám ne. Zatím asi ne, není potřeba. A vidím to asi i na to, že budeme se asi vracet ještě i domů. No, to určitě. Já beru i to. Pozor! Jo, to je ten TNTčkovej creeper podělaný. Sakra, jo, ten mě zabil! Já nic nevidím. Tak se užívej. Maki, pomoc. A jak ti mám pomoct? Nevím, pojď ho zabít. Já nevím, kde je. Jo, u mě, Ježíš, to říkám. Ježíš, ticho, bacha. To bych nemůžu, neumím se trefit. Normálka. Kurňa, co se děje, proč nemůžeme zabít? No! A toho skeletona, co toho tady furt... Toho si zabiješ. Dobře. To už zase jo, jako není no, tak... No, nezabiju, dík. Jak to? No, jsem mrtvej. Teďka to jako půjde po mně? Jo! Ne, nejde, dobrý. Já si tady prostě... diamantový kalhoty. Vidíte, ona vás tam radši bere věci a mě tam nechá. Já jasný, už mám plný inventář. Teď umřeš. Proč bych měl umřít? Ne, to je skeleton. Jaha. A knížka. Ta čestka je moc nahoře, tam nejdem. Tam nejdem. Ve kolik ta knížka má... Dobrý. A další. Maki, proč tady všichni jdou po mně a ty si tam prostě bereš věci? Nevím, ale mám tady diamanty. Ježišmarja, to je co to je? To je fakt jako Maki, proč no. Nemám?
Proč nemám ten backpack? Vždyť ty jsi měl vždycky u sebe. No, ale on tu není. No, jak já to mám vědět? Mám ho na sobě? Nevím, já nevím. Jo, mám ho na sobě, on se mi dal na záda, dobrý. Fuj. Ale ten drak tady není. On je podle mě někde nahoře. Ok. Je music disk. Já myslím, že on je opravdu nahoře bugnutej. On se prostě nějak dostal nahoru. Aha. A on se tam bohužel bugnul, no. Jasný. Jako smůla pro něj, dobrý je to pro nás. Já myslím si, že jsem jak to všechny to měla, nebo udělala. Nebo sebrala, jak bych to řekla. O, diamantové boty. Asi ještě ne, Maki. Co ještě ne? No, asi jsi to ještě neprošla. Protože teď mám diamantové boty. Jo, tam jsem nekoukala, to je moc nahoře. Ale protože ona tady je, podle mě ona nahoře je jeskyně a on se tam nějak jako fakt jako proto. Prodral. Právě. Jako zase jako na jednu stranu fakt prostě dobře pro nás, no ale bude problém to, že jdou problém. Že neustále ho uslyšíme. Mhm, já si něco uklidím sem a zkusím vylíst nahoru. A jakože chceš do něj jít nebo co? Jako celkem by se mi to bylo, hele, můžeš mi říct, proč jsou tady endroty mrňavý? Hele, to je docela divný, že tady jsou. No právě. Že bychom měli kousek od sebe tu blbost? Ne, to určitě ne. To by bylo moc jednoduchý. No já si taky říkám, ale byl by to hodně velký luck. Jo no, já si snad nakoupu nějaký ten stone a dojdu nahoru, protože mě zajímá, jak on tam, jakože, jak tam je zaseklej. A ono jako, ne, že ne, ono by se možná mohlo i stát to, že by se takhle tím mohl probugovat. Já ho vidím! Nevím proč, ale vidím ho. A že by se mohl probugovat jako k nám až. Jo. Ale vidím ho, hele. Já ne, já toho černo. Já ho vidím. Možná bych po něm mohl začít střílet, ale nevím, jestli mu začnu ubírat, počkej. To ti neřeknu. Já vidím jeho nohy. Přijde mi, že se mu... Jo, ubírám mu! Můžeš mi říct... Maki, on fakt jde nahoru. On se dere nahoru. Na povrch. Teďka jsem taky viděl, jak spadly ty orečka dolů. To není moc dobrý tohoto, jestli se začne drát nahoru, tak jsme v řiti. Protože... Ne. No on nám to tam zničí, že jo? Já už do něj střílim, a to je kravina, že ale fakt už je nahoře, jako celkem dost. Mě zajímalo, kolik mu hlavně ubíráme. Já to nevím. Teď mi nějaký šíp spadnu dolů. Jestli mu vůbec něco ubíráme. Vidíte tu džuznu lidi? Ty kráso, teďka ze spodu je mega dobře vidět. Jo? Jo. Počkej. A jo! Čumte na to, viděli jste to někdy. Ale ne do té vody. Já se fakt bojím toho, že on nám toto, on nám to tady zničí, jo, nahoře a bude to v řiti, protože on furt neustále jde nahoru. Já jsem to nikdy neviděl, že by takhle šel drak nahoru. Taky ne. Některý ty šípy dokonce padají dolů. Protože se třeba netrefíme. Že se trefíme do té vody spíš teda. Že to je jeho ocas, nebo to je... Co? To je ocas. Ne, to je ocas. Ne, to je ocas, no. Ne, to je do hlava. Jo. A kde furt nahoru, tyjo. Mani, jadu nahoru a zkusím se k němu prokopat. Dobře. Zůstaň tam, já uvidím tvůj nick ze spoda. Aha. Teda doufám. To se prokopeš a nejdou. Vendali, tamhle seš. Já furt stojím takhle pod ním. Jo, už jsem na tom místě. Takže se už můžu hejbat, děkuji. Já už to úplně vidím, že prostě fakt za chviličku jsme v řeti. A jinak mi docela štve, že máme těch manuskriptů jenom 5, nebo nemáš taky nějaký? Mám 3. Takže tím pádem jich máme 8 a já se rovnou podívám na ten questík, na ten bestiář, potřebujeme jich 7. A jo, tak to by možná vyšlo.
To jo. Bychom tím pádem ten questík mohli i udělat. Ne, podle mě jsem úplně na blbým místě, nebo nevím. Nepřijde mi. On bude podle mě hodně, hodně vysoko. Myslíš nízko? Jo. Nevadí. Prostě to jsem myslel. Jinak jaký tady vidím, že jsou i obsidiany. Ale teďka už ho neslyším, že by řval. A jo, počkej. Máš ho tam furt? Jo, už ho vidím. Jo, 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 teď ho vidím. A vidím i světlo dokonce. Díky no, tomu, že... to jsem já, no. Že jsi to prokopala právě, no. Tak tím pádem aspoň po něm můžu střílet. Doufám, že za chvilku nespadnu na držku dolů. Chápu. Jo, ubírám mu. Sice nevím kolik. Já jdu radši takhle, už ho nevidím. Já jo, ze spoda úplně krásně teďka, jak se tam rozsvítila. Jo, protože on je trošku na straně. Jo, aha, on je teď přímo vedle mě. Jo. Už ho vidíme, už ho vidíme krásně. Vidíš jeho HPčka? Počkej, to já se prokopu ještě blíž trochu. No řekni, jestli uvidíš jeho HPčka, protože já mu neustále něco ubírám. No jasný, chápu. Jako bylo by to ne, jako, já myslím ještě blíž. Mě by právě zajímalo, jestli mu ubírám jedno HPčko nebo třeba 20, no. Jako vím, že on měl... Možná? Kolik má? Ne, furt nic, já musím furt blíž. Ježmaky, to dáš, já ti věřím. Ty vogo, já jsem u jeho křídla, a jak já pru tamhle k jeho hlavě. Ježmará, to je drámo, tyjo. Já čekám, kdy mě to schodí, jako upřímně. Já se ti vůbec nedivím. Já furt jako po něm střílim, jo, takže co je? Už nemám šípy nebo co? Co se děje? Maky mě už to nechce střílet. Tak a necelou tisícovku má dole, má 2582. Z kolika? Z 3285. Mhm. Takže 700 má pryč. Aha. Já do něj teďka můžu střílet odsaď. No tak střílej, protože já nevím proč, ale mám takový blbej dom, že jsem dodělal všechny šípy. Což už není moc dobré. Jo, já ještě mám 37 asi. Já se právě kouknu do toho shopu. Aha. Jestli si náhodou nemůžu splnit nějaký věc, abych získal nějaký... Koiny, chápu. Koiny, prostě, abych něco měl. Bylo by to super, bylo by to paráda, ale vypadá to, že nemám. Bohužel mečem na ně... Jo, došáhnu. Teď už ne. On má hlavu úplně u mě. Počkej, střílim. Střílim po něm. Mám ještě 13 šípů. Já taky střílim. Ale jako asi tady budeme až do zítra tímhle tím tempem. A kolik mu teda ubíráme? Nevím. Já myslím, že to tam vidíš, víš? Ne. Do prčic, vždycky mi něco vleze do ruky. Do ruky? Jako když na něj to... Do prčic, pojď sem. Ne. 2415 ubíráš mu asi po čtyřech. Jo. Tak to je teda fakt jako na dlouho. To lidi tady fakt budem do rána. Ale vidím to jednoduše. No. Lidi, budu odvážný bojovník a půjdu Maky pomoct v tom. Já mám plně hlavu přímo v jeho ksichtě. Já půjdu Maky pomoct v tom, že se potopím tady do toho oleje. A půjdeš do něj. A půjdu do něj. Budu odvážný bojovník, lidi. A doufám. A co? Co? Mřela jsem, začala plivat oheň. No, já jsem plaval nahoru a najednou z ničeho nic jsem odlítnul. A já, co se děje? A měl jsem jenom dvě HPčka. Jasný, chápu. Takže, odvážný bojovník, neodvážný bojovník, je to pena hovno. Pardon za to slovo. Já se zkusím portnout, ale myslím si, že hned umřu. Ne? Dobrý? Mám svý věci? Jo. A teď bojuji s nějakým skeletonem zase. To tady furt na mě neustále někdo jde. Tady dole, to je šílený. Už má, aha, moc jsme mu neobrali. Ne? Já mu ubírám po jednom hápku. Tím mečem? Jo. Ježišma, co to je? Po jednom hápku.
Proč to jde tak blbě? Já nevím. A to jim ani čekám s tím. Super, já nevím, co se se mnou děje. Nevíš nebo víš? Nevím, já mám černo. A nejsiš v tom oleji? Ne, bo mě... aha, já jsem v bloku. Maki, on mě dal Maki do bloku. Aha, já umírám. Ale mám co? Vodu. Dobře. A tak trochu mi to tady jakože sežahnul, takže já se potřebuju dokopat o trochu výš, abych mohla opět něco dělat. On mě někam odhodil a já můžu teďko vylézt možná ještě vejš a možná budu u něj. On tady totiž... Jo, super. Jo, po mně taky. Ale lidi musíte uznat, že se fakt snažíme. Jo, a je furt veš a veš, protože jak to tady spálil, jo, dobře, tak je... Blbá jeho... Co? Křídlo. Blbá jeho křídlo? Jo. To je... Ticho, Maki. Já se musím vystavit trochu veš, protože on na mě došáhne. A prostě asi musíme počkat, než on... se dostane nahoru. No, to bude spíš podle mě ještě daleko horší, protože přece jen je to level 5. Ale no, bude to drámo. Bude to teda hodně velký drámo. No nic, já půjdu domů, kašlem na něj. Já si spíš myslím, že bychom si spíš měli udělat nějaký ty luky, teda nějaký ty šípy. Jo, jo, jo. Speciální prostě ty, s těma lepšíma... Víš co, jak jsme měli v tím minulým modpacku, no. Ty byly daleko lepší a ty, jakož to prostě šíp mu to přidává, nebo ubírá prostě po čtyrech, tak to nic moc teda jako jo. No jasný, chápu. To bylo něco s tím Mystical Agriculture, ne? Něco takový, nebo z čeho byly ty šípy? Vůbec nemám, Shina. Já jako když si zadám jako arrow. No. Tak mi to vynajde prostě šípy, jako je tady jako fakt jako hodně. Mhm. Ale nevím jako jaký jsme ty my prostě měli, no. Jasný, chápu. Jaký s levitací a takhle prostě, nebo s... Nevím, no. Pruderium, kde ono? Už jsem to našel. Inferium arrow, Pruderium arrow. Jasně. Jo, to bylo ono. To byly oni, takže damage plus 0,5, Pruderium je plus 1,2. Zároveň to dává blindness a slowness. No, intermedium to nedám, to už je moc, ty superium ty jsou daleko lepší, jo, to plus 4,5, ale dobrý, tak je to inferium arrow, jak se schvání, oh, jo, pozor, inferium nugget, jo, tak to asi jen tak jako neuděláme, no. Já ti říkám, že ono to bylo jako celkem těžký to vytvořit. No. Tak nic. No, protože to bylo třeba tu base essence nugget. No, právě. A to potřebujeme ty shardy. A ty ještě nemáme. Ty musíme potom někde spíš jako nakopat nejdřív. No, no, no. Takže jako můžeš si teoreticky najít něco v questech, co bude fakt mega jednoduchý a uděláš to například žebřík, ten dokážeš. Ne, já vím, my jsme chtěli si ten bestiář, Maki. Jo, ten bestiář. Konečně. A máme na něj už. Jo, dej mi ty papíry. Máš je v knihovnách, nebo kde jsou knížky, chápeme se. Jasně. Tak, tím pádem máme quest hotový, když si všimneš, že si ti to vyskočilo. Aha. A ještě potřebujeme teda udělat jednu tu knížku. To je totálně jednoduchá, to můžu udělat i u sebe takhle v inventáři. No, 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 jasný. Tak. Udělám jí i tobě, nebo stačí jedna? Stačí jedna, na co ti budou dvě. Dobře, tak jo. Tak máme to. Do těch knihoven. Tak, bestiář, parádička. Takže questík hotovej a jo. Rovnou se nám odemklo spoustu nových questů právě. Hele, my tu skeletoní hlavu od toho draka máme někde, ne, myslím. No, dragon skull máme. A pak, že se může dát na to, na zeď. No jasný, ale nevím kde. Nějaký čest se bude. Někde bude, no. Kouknu sem. Tady. Jo. Tak tím pádem by se ti to mělo udělat, ten quest. Dragon Skull. Oh, oh. Počkej, co počkej, to by se to udělalo, nebo ne? Ne, ještě ne, počkej, ten quest. Jo, máme jenom, aha, my musíme to... Co? No. To ten ex jsem měla, jenže jsem ho zničila.
o těch slepic, sakra. No jasně, ale mě jde o to, že jako can be mounted on walls, tak jak máme tu, já jí mám tu Dragon Skull. Mm-hmm. Říkej mi, že máme jít level 5, ty kráso. Koukej, hele. Ale ještě se to sem neprokopalo. Co mám nakoukat, jako na tu... Tady ke mně pojď. Teď já vím, jak vypadá. Když je na zdi? Jo. Fakt, jo. Já to neznal. Aha. No jako reálně, jako nevím, co teda jako máme dělat, aby se ten quest splnil, jestli možná máme jako zabít teprve. Je možný, že to předtím byl drak, který byl už instantně mrtvej, takže my spíš toho draka máme nejdřív zabít. No, je to dost možný. Ale nevím, já se pojďám do toho bestiáře, co to vůbec je? Dobře. Hele, introduction tady dokonce, jakože začátek přímo v tom bestiáři. Ale máš udělaný nějaký quest. Ok. Mystical silver ore can be... Oh, že si máme prej udělat stříbrný armor a stříbrný jako věci jako na zabíjení. No a máš stříbro? To nemáme, no. To musí být... Když podívám tady do těch ingotů. Tebe rozmnožíme s touhletou černou. A aluminium tady máme akorát, no. A tři silver ingoty máme tři. Hele. Aha. Jinak lidi, tady máte krásný ty slepičky, máte tmavý a žlutý. Tak. No jasný. Dokonce tři barvy žlutý tady máme už. Jo. Jakože kuřátek. Předtím jsem měla jenom tuhletu s touhletou a teďka už máme tady úplně světlou. Tak uvidíme, co z toho vznikne. Ale tak uděláme ten sword. Můžu udělat jeden. Jo, udělej klidně. Udělám mečík, stříbrnej, který by měl prý dávat daleko větší damage právě nějakým těm bestím, že jo? Aha. Přemýšlím, co já tady vrhnu třeba tohleto, protože mám to je zase plný inventář. Máme krafty, já mám mega plný inventář, tak je tohle tam dávat. No, budeme právě, to je training stick, tak to já nic. Já pak se musím dodělat víc čestek a možná bych udělala nějaký ten. Ale celkem se to sem i hodí, pak by se mohl udělat ještě z téhle strany. Co a to sami tady. Ta hlava. Viď? Aha. Pak tady asi budu muset udělat nějaký sklad. Dělali jsme ho asi někde dole. Uvidíme. Hey, a lidinek nahoře ještě jsem nic vlastně neudělala od minula. Nějak jsem se na to prostě vykašlala, co si budem. Nikdo to vůbec nevadí. Hele, nemáš sticky? Já si taky myslím. Nemáš stick? Stick? O. A nemáš dřevo třeba? Já ti stick dám? Já chci jenom jeden stick. Máš 11. Když jde zase moc jako ale. Ale buď rád, že aspoň něco. Kdo aspoň, že mi makina vůbec něco dala. Jo. Kýto, že se na mě nevykašlala, že? Ano, ano. Hele, silver sword. Stříbrný, takže hele, kolik dává teda deals extra damage to undead. Aha, tak ono to dává spíš damage větší nemrtvejm. Tady budou nemrtví. Ok, koukej, jak vypadá. Vypadá možná, hustě. Možná i těm upírům to bude dávat větší damage. No, asi jo, když upír je nemrtvej. Logicky. Dobrý, tak kouknu ještě do toho bestiáře znova. Dobře. Co tam teda jako tím pádem jako dál pro nás jako ještě čtou, dávají. Jestli možná tady nebude nějaký i quest na to, jakože... možná, nevím. Second Magical Ore, další druhá jakoby dobrá věc, jako nějaká magická, jakoby, se kterou můžeme potom bojovat, nebo dělat větší damage, je Safír. Ten se dá normálně najít v nějakých sněžných biomech. Já myslím, že Safír jsem tam nějaký už dávala. Já si taky myslím. A jasný, můžou být stornutý, okej. Okay. Once electron has been placed, it can be interacted with right clicking on it instantly. Co? Já mám takový dojem, že to máme dát tady do tu knížku do té lekterny, hele. Oh! To je hustý! My si do toho bestiáře furt budeme dávat nový a nový jakoby přídavky. No. Pojď se kouknout. Už běžím. Ať to vidíš taky, právě to lidi hlavně vidějí, jako. Šup. No. Tady, vlez do toho, do té lechterny. No. Tak jestli všimneš, tam máš jakoby troly, hydra, anebo Fire Dragon X. No, jasný. Tak v podstatě ty tam dáš ten manuskript. No. A můžeš si zvolit, že se ti přidá jako další stránka, další kapitola. Jo, a jo. A tam budeš mít jakoby návod, jak tu bestii máš zabít. Co jsi tam dala? Fire Dragon.
egg. Aha. Jo, ale to bylo nějaký jenom něco s vajíčkama. Aha, tady máme teďka fire dragon. Takže toho na toho draka bychom to potřebovali, jenže potřebujeme jeden podělaný manuskript, no. Hmm. Tak to je docela jako škoda, no, co si budem. Ono, jakoby tenhle lektern, tak no. To je právě z toho módu právě i od toho, no. Jasný. Já se schválně kouknu na ty Fire Dragon X. Koukám, že můžeme mít 4 různý draky. Jakože 4 různý... No. ...typy draků. Fire no. Dragon X. Aha, a dál to nejde, jasně. No, vždycky byly 4, myslíme. No, co tak vím, tak jsme vždycky si mohli jakoby mít... Jak to říct, že jsme mohli... chovat třeba, že bychom mohli mít svýho vlastně draka, tak 2 druhy to byly jenom, ne? Nemáš tyhle ty. Já myslím, že to byl jenom ledovej a ten ohnivej. No jasný, ale máš to ještě podle barev. Jo, to jo. A jakože, co můžeš chovat, jsem myslel. Jo, nevím. Nevím. Chápu tě. No co? A jinak koukám, že ještě jenom tady máme v questech nějaký ty jiný šípy, nějaký Tide Arrow. Kde? U toho bestiáře. Já už to vidím. Nebudou to nějaký šípy, které jdou přímo? Jo, to je z toho draka. Je to z draka. Tak to je škoda. Tak to nic, no, já jsem trošku doufal, že by to šlo. A potřebujeme na to mít ještě nějaký ty Sea Serpent Scales. No, to je od toho obřího hada, co jsme zabíjeli na začátku úplně. Jo. No nic, já si myslím, že bychom to tady mohli krásně ukončit, lidi. A třeba do příštího dílu už ten drak bude na povrchu. To já asi myslím, ne. No. Uvidíme. Uvidíme, co budeme dělat příště, takže se mějte krásně a čus. Čus.